tady další díl Red Cardu, ostrého podcastu o sportu, ale především o fotbalu. Dneska poprvé historicky v Red Cardu se nacházíme na golfovém hřišti v Hostivaři. Tenhle ten turnaj je pod záštitou Ecorex Holding Golf Cup 2024. A jestli budete mít zájem, tak se na to pojďte podívat, protože dneska si dokonce zahraju i já. Jdeme na to. Dneska tady chci přivítat Ondřeje Soukupa. Dobrý den, pane Soukup, na golfovém turnaji v Hostivaři. Jak se vám líbil dnešní turnaj? Byl báječný, zařídili se nádherný počasí. Já nevím, kolik to bylo, 35 stupňů, takže jsme div nezemřeli. Jak horkem, tak věkem, čím vším dohromady. Tak to hřiště je nádherný, akorát jsme se několikrát ztratili, oni to tady mají tak zvláštně značený. Já jsem tady byl, já nevím, po druhý nebo po třetí v životě. Fakt jsme zabloudili několikrát, takže jsme nachodili asi 20 kilometrů. A to jsme nehledali. A to znamená, já jsem právě taky znám tohle hřiště, dřív to byla devítka jenom, oni to pak jakoby rozšířili a dneska, když to uvejdete celý, tak je to prý nějakých 13 kilometrů. No, tak my jsme nachodili 20. Ale protože my jsme nemohli najít jamky, protože oni to mají označené, ještě něco je žlutý, něco je, já nevím, zelený a tak dále. Ale kdyby tam byla cedulka Next, bylo by to nádherný. Ale cedulka Next se konala jenom několikrát, párkrát. A zbytek, takže my jsme bloudili, teď jsme se ptali těch nebohých děvčat, ty samozřejmě nic nevěděli. No nic, no ale tak jsme se aspoň krásně prošli. Kolik jste míčku ztratil? A víte, že ani moc ne, já mám pocit, že dva. Tak to je dobrý, jako to je v pohodě. Já se vždycky ptám všech, jestli to třeba jako nechcete říct, tak nemusíte. Zajímalo by mě váš handicap. No tak ten je pohyblivý, byl 18 a teďka asi něco přes 24. 18 jako by fajn, ale. No ale to bývalo, to je pár let nazpátek. Takže před 20 lety třeba. No to ne, před 20 lety jsem začínal. Takhle. Jo, takže já jsem vůbec nechtěl hrát golf, ale nějak omylem nakonec prostě jsem začal hrát golf a no a pak jsem se dopracoval až do 18, to bylo nejlepší, co jsem měl, no a pak už jenom tak jako to... Jste to šolichal jenom? No, tak je to legitimní. Já jsem si díval, jak dneska hodnotíte váš flight? No náš flight, jaký byl? No, jasně. Náš flight byl dvoučlenný. Byl se mnou pan inženýr Mendl, který během hry telefonuje, píše SMSky, nepamatuje si nikdy, kolik měl ran. Prostě bere to tak jako hodně punkově ten golf. Takže já jsem se mu to snažil spočítat. On se vždycky zeptal, kolik hrál. A tak jsem tak přibližně kolik hrál, no myslím, že jsem mu občas pomohl, ale hele, nakonec. Já jsem četl jednou rozhovor s Nicholsonem a ten říkal, jak hraje s těma svýma kamarádičkama, jezdí po světě a oni se ho ptali, jestli podvádí a on říkal, v žádném případě, ale když jdu s kamarádem a vidím, že se snaží, tak řeknu, snažil se, píši pár. Petře, já jsem se chtěl zeptat, jak se ti líbil dnešní turnaj?
Mně se líbil hrozně moc, bylo krásný počasí, až moc krásný, protože bylo strašný horko, ale jinak hřiště bylo v perfektní kondici, jak se říká. Měl jsem prýma lidi kolem sebe, takže společensky to bylo na jedničku a kromě té samotné hry, která nestála za moc, to všechno bylo naprosto, mělo to 5P. Já jsem se chtěl právě zeptat, jak jsi sám ze sebou spokojen, a hlavně se svým flightem, jak jsi spokojen. Byli konkurence schopni nebo prostě těsty a řekl jsi ty vole, no tak ty vole. Ne, já všechny dobře znám kluky, takže mě dali tak jako obvykle, jak říkáš. Nic nového mě nepřekvapilo. Ale říkám, společensky dobrý, jako vůbec jsme si nevadili, naopak jsme se hezky povídali u toho, což k tomu golfu taky patří. No a s tou samotnou hrou jsem byl spokojený tak z 50%. Každá druhá rána byla pěkná, a každá ta další první zase byla špatná. No tak půl na půl. No. Máš nějaký rituál, když jdeš na green? Když jdu na green, rituál? Ne, hlavně nezdržovat. Já nesnáším, když někdo založí za míček a minutu čeká, než to je strašný. Takže rituál žádný extra nemá, hlavně, aby to odsejpalo. Hele, já vím, že golfisti to rádi nemají, ale musím se zeptat na tvůj handicap a jak dlouho hraješ golf? Handicap mám 12,7, to je dobrý, ty vole. Ale měl jsem už samozřejmě v životě lepší. A jak hraju dlouho? No tak jak do golfklubu v Praha v Motole jsem vstoupil asi v roce 87, takže to bylo nějakých 11-12 let. Ale už předtím jsem měl takovou hůl, někdo mi svařil na vesnici u Kolína, protože můj strejda to hrál v Poděbradech už od 60. let, takže ten golf znám vlastně od dětství. Ale svůj první pool set, jako těch holí, že jo, a členství v golfklubu Praha se opravdu konec 80. let. To je neuvěřitelný, takže celou dobu, to vlastně ty jsi golfista, jsi profesionál. No já jsem jako golfista, ale bohužel na té hře to až tak vidět není. No. Poslední věc, prosím tě, podle tebe, sleduješ asi golfový turnaje, podle tebe nejlepší golfista a jestli je vůbec i podle tebe nějaký z České republiky, holka nebo kluk, na kterýho rád koukáš, jestli je někdo konkurenceschopný ve světě, sleduješ to? No sleduju to trošku, nejsem až takový velký divák. A rozhodně já zmíním sestry Mašinovi, Zuzanu Mašinovou a Katku Mašinovou, protože ty se mnou začínali jako malí děti. No my jsme něco jako bratranec a sestřenice. Takže vím, že Zuzka to dotáhla na evropskou túru, to je velká golfiska, teď komentuje, když jsou nějaký turné v televizi, tak ona je spolu jako odbornice tam je. Jak se to jmenuje, ne odbornice? Expert, to je to slovo. Odbornice, expert. No, takže tyhle dvě osobnosti českého golfu bych asi vyzdvihl. Jinak jako světového, jako co já si pamatuju. Tiger je jasný, tak to je dobrý, ale předtím ty starší, jako třeba Ben Hogan nebo Payne Stewart. Payne Stewart byl takový ten, co nosil ty pumpky, jak byl takový staře oblečený. Prostě těch osobností je hodně. A teď v poslední době to moc nesleduju, ale přiznám se. Peťo, já ti děkuju za rozhovor do Red Cardu a co ti daří a snad se ještě někde uvidíme. Jinak musím říct, divákům hraje i výborně tenis. Byli jsme včera spolu na turnaji a byl výborný. Já ti něco jdu koupit, prosím tě, za ty chvály. Děkuju za pozvání. Čau, ahoj, ahoj. Děkuju. Čau. Přečilo to moje očekávání, jelikož ten den se od začátku odvíjel líp, než jsem čekal. Na druhém se houlejvám, takže potom už je člověku úplně všechno jedno a jenom si to užívá. Můžu poděkovat jenom Kubovi, že mě pozval na tenhle turnaj. Nádherný počasí, perfektně připravený hřiště a člověk si to už jenom užívá. No. A tak těžký jako to hodnotit, protože jít s kolegou, který dá na druhý jamce hole in one, tak potom je to složitý, že? Protože 16 samek poslouchá, že dal kolega hole in one, ale skvělý a my jsme kamarádi dlouho, takže chodíme na golf si to užít. Super. Není to jenom o tom jako tady dělat nějaké výsledky, ale si to užít náležitě a jsem rád, že jsem mohl být u toho, že kamarád dal hole in one, což je super, takže super. Skvělý. Chlapci, já vím, že golfisti o tom neradě mluví, ale já se zeptám. Máš handicap? Můj? Ale takhle, já nejsem golfista, teda bych chtěl říct, ale ne. 33, teďka jsem zhoršil, no. Jo, já jsem měl 8-9 před tím turnajem. A tak proto jsem rád moc, že s ním chodím, má to super grády potom. Máte nějaký rituály, když jdete na turnaj? Speciální třeba nějakou přípravu? Hele, já na fotbal jo, protože jsem spíš fotbalista než golfista, to 100%. Fotbalisti jsou pověrčiví, já mezi ně patřím, jsou rituály, které dodržuju. Na golf se přiznám, že mám třeba oblíbený oblečení. To je já, přesně. Já mám takový to oblečení, stalo se mi 2x, 3x oblečení, ve kterém jsem zahrál výsledek. A člověk, když se ho vezme, tak dopředu věří, že to dobře dopadne. A dneska, nevím, poslední dobou je to jenom tak si prostě jít jako celou tu hru užít. Takže já jsem vždycky měl to, že jsem potřeboval nutně jít na driving. A co chodíme teďka s klukama se jenom bavit, tak ani driving nedáme, ale prostě opravdu se tím jenom bavit a nechat to být. Hele, musíš se tomu ale věnovat, když máš třeba, když se blíží nějaký turnaj, tak jako musíš trénovat třeba, já nevím, 3x, 4x týdně? No, tak já vůbec teďka.
Vůbec. Já se přiznám, že vůbec netrénuju, protože na to nemám čas, protože mám hodně práce, takže a chodíme si s klukama zahrát opravdu jenom ze srandy. A čím dál tím víc poznávám, že čím víc to člověk užívá, nehledá to číslo, tak je to mnohem lepší. Je to tak jakoby třeba i na tu hlavu, jako jsi takový jako uvolněnější, řekneš si, no tak jo, jako... Jo, určitě, určitě. Opravdu je to o tom, protože v tuhle chvíli nehrajeme na nějaký velký čísla a chodíme si to opravdu jenom užít, tak je to dobrý. Pokud se tomu člověk ale chce opravdu věnovat a dělat to na, aby měl nízké handicap a věnoval se tomu sportovně, tak musí trénovat. Takže to je jakýkoliv další sport. Opravdu fakt to chce dvakrát, třikrát týdně trénovat, ale jako my to hrajeme fakt posledně. Takže rozumím tomu správně, tohle hřiště se hraje 60, to je 69, tudíž ty jsi měl plus 5, takže nějakých 75, 74, což jako 70. Není vůbec špatný výsledek. To je nádherný výsledek, jako já, kdyby mi to někdo řekl ráno, tak jsem mu vůbec nevěřil. Hmm. A je to jenom o tom opravdu, že když to sedne ty první dvě, tři jamky, tak se člověk uklidní a začne hrát úplně od sebe. Můžeš říct, že to patří mezi tvý nejvíc podařený turnaje v té kariéře? Já musím říct, že já mám asi 5-6 hřiš, který mám rád v České republice. Minulý týden jsem hrál Olšovy vrata, což je Karlovy Vary. Tam jsem zahrál nádherný výsledek a vlastně tenhle týden jsem vůbec nepočítal, že bych hrál. Kuba mi zavolal, že má volno a já tím, že bydlím kousek odsaď, tak jsem říkal, že by to mohl být moc hezký pátek a zahráli jsme si... Super golf, super den, no a máme víkend před sebou, takže... To je skvělý, že já jsem dneska přijdu domů normálně, asi se to úplně nepovede. Takže... Aha, to bude nějaká ještě after party? Já si myslím, že když dáš hole in one, tak je to asi tak podobný, jako když něco vyhraješ ve fotbale, takže jo. To není každý den, takže si myslím, že dneska napíšu domů a... aby se mnou moc nikdo nepočítal. Takže důvod, že nepřijdeš domů, bude ten, že kamarád... Že buzíkou, no, že buzíkou. Ne, je to takový což opravdu. Je tak jako standard. Ale to je tak, jak když já nevím, když to přehrávám k fotbalu, můžeš hrát celý život, můžeš se snažit a nevyhraješ nikdy Ligu mistrů. A to samé je třeba, když hraješ jako turnaje. Jasne. A můžeš být kousek od hole in one, je to takový ten kousíček, to... Člověk to chce jednou zažít. A dneska jsem to zažil, už mi to nikdy nevíme. No ale řekni mi to historku, jak jsi to zjistil, že jsi to zahrál. To mě zajímá. Bylo to nádherný, protože vlastně to je třípár, kam nevidíš. Ano. Je to hodně do kopce, takže jsem to odměřil, vzal jsem si hůl, zahrál jsem čistou ránu, říkal jsem si, že to je trošku delší a uvidíme, kde to dopadne. Přišli jsme na green a tam míček tam nebyl. A Kuba, protože jsme šli ve dvou, tak Kuba ležel vedle greenu a kluci vedle, protože teďka současně běží vedle toho výstavba bytových domů, tak tam stáli dva stavaři přímo na střeše a mávali na nás a hrozně se jako smáli a my jsme si mysleli, že celou dobu ukazují na Kubu balon. Dneska tak, my víme. A začali jsme hledat všude možně a on furt na nás zval a furt ukazoval jako dolů, pak ukázal jako, naznačil nám, že tyč. Tak jsem si jako říkal, pozvěděl bych si pojít do jamky. Asi jdu, to je takový, člověk má takovou tu pokoru, protože si říká, nebudu namyšlený, půjdu kolem jamy, jestli to tam je nebo není. A když furt na to ukazovali, tak jsem tam šel a opravdu tam ležel. A to je tak v tu chvíli v tobě bouchne jako bomba. Máme video, tak když tak budeme sdílet s tebou. Ty vole, pojď sem! Pojď sem, hole in one, pojď sem! Já mám 8 tak. Jsem to já? Nádhera, kámo. Ty vole! Je to euforie, je to jakoby, cítíš adrenalin jakoby? Hele, já se asi poslední 3 týdny jako potýkám s vysokým tlakem a v tu chvíli jsem myslel, že mi bouchne srdce, hlava, všechno. Fakt, protože prostě jdeš a v tu chvíli víš, že, jako, že to tam je. Malinko, a to je takový, člověk nechce být nepokorný, ale já jsem ho neviděl. Vždycky to člověk vidí, jak to dopadne, někam to jako kutálí se to dopadne a my vlastně jsme jenom přišli a našli jsme ho jenom díky tomu, že jsme hledali a prostě byl v jámě. A je to úplně jedno, prostě ho mám a už mi ho nikdy nevezme. Vítku, kde se vzal ten nápad uspořádat golfový turnaj? Tak je to prostředí, který je mi hodně blízký a navíc golfový prostředí přináší poměrně hodně přátelských a obchodních kontaktů, takže proč ne? Jaký z flightů považujete dneska za obzvláště povedený výběrem jmen? Myslím si, že výborný flight je pana Vondráčka. A druhý výborný flight je flight pana Motla. Proč právě tyhle ty dva? Jsou to hráči, kteří při průjezdu a mapování hřiště mi přišli jako opravdu odborní. Jak často vy sám hrajete golf? I 3x týdně. Který hřiště považujete za perfektní tady v Praze? Bezesporu asi jedno z nich je to, na kterém se právě nacházíme. Za perfektní považuji Hostivař, protože je to moje domovské hřiště a velice paradoxně, tím, že tady bydlím, tak si ráno vyběhnu dát 6 jamek a zase pokračuju dál ve své práci.
Jaký je váš handicap? Chci se vůbec zeptat, protože nejsem znalec golfu, jestli je to vhodná nebo nevhodná otázka, jestli to třeba není ta kategorie otázek typu, kolik je ženě let. Může se člověk ptát na handicap golfový nebo ne? Já vám ho klidně prozradím, já jsem pyšný na svých 54, protože oficiálně jsem začal před rokem. Koho z osobností golfu respektujete? Kdo je vaším vzorem a jeho hra se vám líbí? Já se musím přiznat, že jsem jakýmkoliv sportem nepolíbený a jsem strašně rád, že mě neuvěřitelně golf oslovil. Ale v těchto věcech jsem víceméně, tak jak říkám, nepolíbený, takže nemůžu úplně uvádět jméno. A kdybyste se měl rozhodnout, jestli večer koukat v televizi na šampionát ve fotbale anebo na golfový šampionát, co byste zvolil? Meš. Bude i další ročník a na co se můžeme těšit? Co třeba vychytáte, když teď zažíváte tu produkci přímo live? Jsem přesvědčen, že další ročník určitě bude, ale v tuhle tu chvíli neumím a nechci dělat závěr, protože golfový turnaj probíhá. Probíhá podle scénáře i se svými specifickými odchylkami, které jsou ale příjemné. A myslím si, že se z nich poučíme a podle nich uděláme i ten další. Motivací každého golfového turnaje bývají ceny, nebo často tomu tak je. Na jaký ceny se tady můžou hráči těšit? Naše ceny jsme se snažili zvolit jako hodnotné. První cenou je fotovoltaická elektrárna, druhou cenou je tepelné čerpadlo, což jsou ceny, které odpovídají zaměření našich firem. Další ceny jsou potom už takového toho standardního spotřebitelského charakteru. Jednou z cen je například elektrická koloběžka. Je to cena pro vítěze nejdelšího odpalu, aby si tam mohl dojet pro ten míček. Jak se z absolventa Janáčkovy akademie a z člověka, který s Olympikem objel řadu koncertů, stane člověk z úplně jiného sektoru, který navíc ještě organizuje golfový turnaje? Tak přivedl mě k tomu vlastně život. Stavebnictví mě vždycky zajímalo, já jsem vždycky dělal stavebnictví, ten únik do oblasti zvuku, tak byl víceméně jakoby splněný sen, ale ta práce mi přinesla víc starostí a tohle to je obor, ve kterém se dokážu zorientovat daleko lépe. Komu byste poděkoval, kdo vám s organizací golfu pomohl? Komu patří váš dík? Případně jaký ze sponzorů byste ještě zmínil? Jsem přesvědčen o tom, že velký dík musím dát panu Horákovi, který celou věc organizoval na mé jednoduché zadání Chci golfový turnaj. Následně bych určitě zmínil všechny naše sesterské firmy, které v tomto směru jsou připraveny působit i jako sponzoři na dalších golfových turnajích. Děkujeme a rozhovor zakončíme pár výrazama z golfového slovníku. Pro diváky Red Cardu si myslím, že to bude příjemný zpestření. A co to je Gagarin? Gagarin to je velmi vysoký míček, který dopadne na místo a už se nehýbne. A co to je jamkovka? Jamkovka to je na vyřezávání jamek takové zařízení. A poslední, co je to albatros? Tak to jste mě dostala, to opravdu nevím. Výsledek na jamce zahraný 3 rány pod par. Tak vidíte. Já mám radost. To se mi nikdy nepovedlo. Mám radost, že jsem vás aspoň něčem dostala.